Amerikanů, je to více než 500 letových hodin. Thank you.
A samozřejmě my to vzkážeme taky kapitánovi Ivovi Kardošovi, že jste mu to získali. Kde se vám ta ukázka, stejně jako včera, kdy vlastně vyhrála ze všech hledecích ukázek, se jí dali na facebookovém profilu statutárního města Ostrava, nejvíc hlasů. Tak vzkážeme, že to vám byla i dnes. Přátelé, za chvíličku už tady je velice zajímavá dynamická ukázka na zemi. Budeme moci hlednout zásahovou jednotku krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje a Ústeckého kraje. Vidíme osvobození rukavých v autobuse. Touto ukázkou nás provede poručík Štěpán Klen. Dobrý den, vážení diváci.